Takže kafe pauze. Co to máme? Máme jedno kafe, protože neměli mince. Benzina, vítejte. No a jsme rádi za to jedno. Mediovi trošku fouká do helmy. Takže potřebuje novou helmu. Která bude jezdit. To se ukáže, jak jeden výletu. Po kolika letech jedeš daleko? Po 10. Na Ducati jsme. Torka zatím krásně jede a už jen 50 km. Tak Majďo, kde to jsi? Very good. Kde jsi to ubytovala? Teď jsem tady postavila stan. Všechno jsi nafoukla? Super. Tak a máme lečo, jedinou konzervu, kterou jsme si přivezli z Československa. Mejďa už skoro všechno snědlo. Já jsem ještě vůbec neměl.
Dobré ráno. Tak jsme si dva vyspali ve stanu pro dva. Ale bylo to teda knap. Spocená? Ano. Já vůbec. Protože jsi se učila. Tak tady měkejší jako my pojedou tamhle těma frajerskýma lavovkama. Tak jsme pod Chopkom. Majka se i zadejchala. Ale my jsem se bála. Že se bojí, nesmí na Chopku. Majďa řekla, že nepojede dolů na lanovce, že není žádný Bčko a že když vidí spodek, takže to dojde. Tak. A dole si dám kofolu. Takže jdeme dolů a dole si dáme kofolu. We'll be right back.
Tak a Mejďa poslední večer. To tady. Poslední víno, Shiraz, Austrálie. Australský víno z Lidlu, dopí na Slovensku. Slunce už nám zapadlo.